Vítám vás u nového videa na kanále ZEK. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série TOP 5 zajímavostí, ve kterém mám pro vás tentokrát připravené neuvěřitelné věci. Všude na světě jsou u silnic umístěné bezpečnostní kamery, které nám někdy ukazují naprosto neuvěřitelné až děsivé věci. Proto se teď pojďme podívat na teleportace aut zachycených na video. Když než začneme, tak si dáme takovou výzvu. Dáme pod video 2000 lajků. Více informací naleznete na webu TOP Fakty. Odkaz máte v popisku videa, tak se tam koukněte. Páté video. Teleportace auta na mostě. Záznam tohoto videa vypadá jako úplně normální. Vlastně se celou dobu děje to, co se tu odehrává každý den. Auta a zase jenom auta. Avšak se v jednu chvíli podařilo zachytit zřejmě teleportující vozidlo šedé barvy, které zmizelo a následně se po několika metrech znovu objevilo. Nemůžeme se potvrdit, zda se jedná o hoax či nikoliv. Čtvrté video. Podivná teleportace auta. U tohoto videa bylo policií potvrzeno, že se jedná o falešné video, které je upravené v počítači. Samozřejmě, že se jednalo o clickbait, který měl nalákat diváky na video. Samotná policie má k dispozici tohoto video ze svého vozidla, tudíž se jedná o vtípek, který byl avšak za dlouhou dobu rozluštěn. Třetí video. Zmizení auta. Podivné zmizení auta se podařilo natočit na bezpečnostní kameru. Je zde vidět jakýsi záblesk, který udeří do auta, kdy následně zmizí. Svědci této události se nenašly. Jsou zde spekulace, že se auto mohlo propadnout do časoprostoru, anebo se může jednat o vtip. Druhé video. Zmizení auta na dálnici. Na tomto videu můžeme vidět klasický americký den. Na jedné straně je zácpa a na druhé straně je úplně čistá projízdná silnice. Právě na druhé straně mělo zmizet auto. Avšak, kde zde mohlo být klidně i přes 100 svědků, nikdo se nenašel a nikdo nevěděl, že se tady něco takového stalo. Tudíž se může jenom spekulovat. První video. Silné světlo a zmizení auta. Zde se podařilo na bezpečnostní kameru zachytit velmi podivný jev. Kdy záznam vypadá jako úplně normální, z ničeho nic se zobrazí silný záblesk a vozidlo z ničeho nic zmizí. Někdo říká, že se jedná o mimozemskou střelu, která měla auto k sobě teleportovat, jiní říkají, že se jedná o vtip. Ještě jednou opakuji, že více informací naleznete na webu TOP Fakty. Odkaz máte v popisku videa. Budu dát za vaše návrhy na topová témata. Já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí tohoto videa až sem. Like, odběr a sdílení mě velice potěší a podpoří mě v další tvorbě. Už jsme ale doprve na konci tohoto videa. Loučím se s vámi ZEK. Čus.